Ahoj, ahoj, zdraví vás Fritz a chtěl bych vás přivítat společně s Tikťakem.cz u další mapy. Tentokrát to bude jump mapa Assassin's Creed. Jsem svěží. No, my víme, no. A kam půjdem teďka? Tam jsem byl. Takže kudma. Se rozdělím, ne? Okej. Okay. Nebo ne? Tak já jdu... Tady zkusím vyskákat. Tak co, můžeme se rozdělit. Tak já jdu tady někam dozadu. Hlavně si pamatujeme, jaký vlny pak máme, jo. Viděl jsi tu knihovnu? Tady? Jak je? No. Jdeš pro tu zelenou? Aha. Tamhle nahoře máš nad sebou vždycky tu blbost. Já jdu na to fialovou asi. A nebo na červenou, to bude lepší možná. Ale mají to dobře udělaný, ten texture pack. Jinak hra, mapa a texture pack dám dolů v popisu videa. Ne! Umrý tady je, cesta nahoru. Jinak zatím jsme pauzli nahrávání Ultimate True Survival. Tady se normálně prohání prase. Taky jsem je viděl. Je, mám peří. Já už mám dvě. Celkově čtyři, no. Place the redstone torch on the block in the middle. Dej za mnou. Kde seš? Jo, ještě to, kdybych viděl. A tady hledám cestu. Počkej, kde seš? Pod červenou. Červená, červená. Jo, vidím tě. Jsi u těch stromů, že jo? Já se nemůžu jumpnout. A mu se nechce sprintovat, když potřebuju. I pojď k tý oranžový. Čekaj, to tak. Ty možná uvidíš jenom shadow. Jo, vidím tě, počkej, já vezmu tu červenou. Nebo půjdem spolu na tu oranžovou. Pojď sem. Ok, tak já se musím spát nějak opatrně jdu. To je dobrý výhled, jo. Hej, by se mě napadlo, že bychom ještě mohli hrát. No. Jednu mapu, Skyblock, znáš to? No, něco mi to říká. Jseš na blbým, no, ani ne, jo, turma se tam taky dostaneš. Může to se nedá jumpnout, to je nějak hodně daleko od sebe. Tady. Hej, tady, pojď sem. Jo, počkej. Ale zatím jsem. Mi pak řekni, až tam budeš. To je jakože celkem těžký. Se tam dostat vůbec. Jsi kde? Jsi tam nahoře. Tam je střela ty. Uhni. Tam na tu oranžovou. Ačkej, pojď semka nahoru. Já už jsem skočil dolů. No tak pojď nahoru. Můj zase. Okej. Tam je něco s torčem. Který má teda, no už.
Takže typuji, že se to s náma propadne. Mhm. Taky z podvesu půjde tam dole. Jo. Ty vole. No, jsem nahoře. Já to nemůžu skočit na tomto. Hej, ne. Musíš udělat jakoby takový oblouk. Hej, co tam mají napsaný? Nevíš, jestli tam má, na jakou obtížnost to máme hrát. Sakr blej. No? Nevím. Hej, mr. Sorry. Jsem si myslel, že jsi rychlejší. Jak asasin. Asasin. Jo, jenom, že v asasinovi si to trošku lipovládá. No ani no. Ale neboj. No se to uportnul. Asasin je mrtev. Není. Skoro. Tak co tady? Ty bedně nic není. Můžem? Jo. Aha. Měl skočit do ty vody, jo. Tady. No, nevadí, jo. Já jsem teďka... Teďka jsem tuto zaboru, ty vole. Jo, kousek od růžovy. Jo, vidím tě. Pod šedou jsi někde. Tak na kam půjdem, na kterou barvu? Nevím, já bych šel na tu hnědou. Ale to máme po pořadě. To je tamhle ta, že jo? To je ta vedle ty růžovy? Nevím, kde je růžová. Jo. Zmám to někdo neumí skočit, jo. Co jsem měl takhle? Ty vole. Hej, ten naprd, že ten žebřík tak zhodí. Když skáčeš přímo. Hm. No super, teď jsem se ani nedostal. Tady na to prdím, tady na to se stuturma. Nevíš, kolik musíme mít těch peří celkově? Ne. Už jich mám 7, no. Já mám taky jednu teďka tady. Kam teď? Nevím. Hej, takový lak. Řekl bych si, musím dostat i na tuhle budovu. Ne, jako, tomu jsem byl, to mi ještě není. No a skočit pak dolů. Ta semka tady do toho. Otoď se na to námko. Jo, počkej. Tam. Tam jsem byl. A skočil. Nikde nic není. A skočil z dolu. Kam dolu zase? Tady je nějaká voda.
Jo, jsem tam. Musíš skočit do toho, do ty studny jakoby. Jo. Hej, tyjo, co tohle je? Ty jsi netrefil. Ne. Se rozběhnu. A hnedka přes tím, teda před tím skokem přestane. Ohra. Ty už jsem tam byl skoro. Jako tohle? Ne. Co to se dá vůbec jumpnout? Jo. Až tam jsem. Ale tohle pak nahoru, na to další. Schválně, kdo tam bude dřív. To budou. Já vím, že to nebudu. To budou faily. Kdyby to aspoň tak nalagovalo. Tyjo, to mají moc vysoko, nebo co? Tyjo, to se nedá skočit. No. Jsem si jel, jsem tam málem byl už. Jo, ne. Já jsem tam běhl. Tak běž. No. O, parkinka. Čiže, tak tohle. Ty jo, to asi pauznu, až tam skočíme, tak to znovu asi zapnu. Ještě jenom to zkusíme a... To se fakt nedá, ale... Jo, jsem tam. Bez těch tady nějaké... Cože? Jak... Nejo. Musíš až na konci skočit. Cože, já jak na konci? Ne, já nezapomněl, to ten tvůj server zapomněl. No, cože? Ty jsem to zrovna taky psal. Jo, tady. Co tady? Tady tohle, ej. Já vím, tak běž. Tak já ti jednou vidím u ty stěny, pak tady. Dobře, ty. Ty jo, na ty poslední tyči spadnu. Zapomněl skočit. Tak tady jde bez rozběhu, no. To zkusím tady z toho debilního pohledu. Nezhazuj mě. Ty co, já tě vidím tady někde. Tam už dávno nejsem. No. Ty jsi u mě, jo, ty jsi do mě rád. Ty skočím na hlavu, chceš?
Díky, nechci. Sorry. Takový kousek. Jsem on co? Ačkej, ti pomůžu. Hej. Já nemusíš skákat přímo na mě. No to předjump, buď to předjumpnu. Už jsem to předjumpl. Zas to poslední až. No. Co? Ty zapnul z PvPčko? Jo. Jo, počkej, já tě zkusím tam vyhodit. Nesežu. Sorry, moc brzo. Jo, tady je pak jedna děsná chodba. No, to. Tam jsou pistony, které tě normálně zazujou. Vlastně tam na něco takový dlouho skočíš a ono tě to zhodí tady. Co to tam je dole? Tamto, to je sklo? No to jsou ty glowstony. Aha. Hej. Sorry. Tak běž. Škoda, že z toho peří se nedá nic udělat. Ne. Ne. Kromě toho šípu, no. Když ne. Já to stopnu, až to uděláme, tak jsem zpátky. Tak jo, dostali, tak jsme se dostali nahoru. A díky mě. Půjdeme dál. No a Tomáš to vyskákal. Juuu. Co to udělalo? Jump dolů. Nahoru, ještě dolů. Nevím no. Žádnou změnu, kromě... Ta voda dole. Ah. Jo, brown wool máme. Proč jsme našli rovnou tady tu dma? Nevím. Protože jak se odkryl tu páčku, tak se ti to otevřelo asi. Enderman. Tak kam to jdem uložit? Kde máme tu čestku? Jo, tu jdu hledat. Hej, a nemáme tady někam to pokládat? Třeba tam není to tam napsané jako cedulky, Black Bull a takový? Ne. Já nic takovýho neviděl. Vím, že to bylo na nějakém námku, ale... Já nepamatuju kde. Zkusím z větší výšky se podívat. Já už asi vím, kde to bylo. Ne, tak tady to nebylo. Pojď, jdem do dalšího domku zatím. Pojď tady. Vidíš, ne? Počkej. Otoč se. Ačkej, si dívám, jak se tady dostanu, bro, to je jedno. Nebylo to tady jen tak náhodou. To je ono, jo? Jo, tady to celkem dost těžký. Juhu. Pojď. Tyjo, tak já už jsem tady. A najednou mě to hodí zase zpátky. Co na tom mohla těžkýho? No tak tohle zrovna ne ještě. Mhm, ber zpátky. Čekám tady na tebe. Tohle je těžký.
A tam ještě nejsem. Ne, nebudu se štvát. No, co? A slez z toho. Nemělo by to fungovat. Jo, funguje to, nesmíš na tom stát. Ne. Šlapně na to. No tak stouží. Ty vole. S tím lagama to dát, jako to je taky... dílo boží. To mě furt zabijí. Dobrý, teď já. Užij si to. Tak na mě čekej, ne? Hej, ty toho bude lehký. Jo, já vím, že tohle. Smol ty lagy. Cože? To musíš hned, musím hnedka jumpnout prostě. Ne. Už nemá cenu teďka. Hej, takový bugy tady. Mohu na tebe čekat, nebo jít dál? No, však je to těžký. Jo, jo, pak to. Je to moc těžké, nepřijde jako. No jasně. S tím lagama. Tak už mi to nelaguje. Ne. Že jsem pěkně v prdě. Ne, já to vždycky přejumpnu. Počkej, dělej to. No tak až to jumpnu, tak se ozvu. No tak jsem zpátky, jak se mi to přeskočili. Jo, mám zelenou. To ty budeš hodně dlouho. Proč? To já nejsem dál. To ti po... Nemám. Víš, co udělej? Ne. Hej. No. Normálně skoč až na ten pleasure plate a pak hnedka. Ne na to dřevo. No, nebo tohle. Ej, nám někdo vyčaroval vlnu. Já? Ok, tak kolik už jich máme? 3. Dra. To chce najít ten barák, jako kde je to? To je nějaký barák. To jsme to dali, ne? Mám pírko, další. Tak je, už jich mám, kolik jich máš? 2 zatím. Jo, 10. Hej, mám další, tady už jsme byli. Nevím, kde se ještě... Černá, byl. Po černou. Ne. Do kilu. Jsi mě neblízko u mě? Já jsem pod... Já nevím, pod kterou jsem. Pod. Počkej. Něco mezi šedou... a zelenou. Jdeš? Hej, už jsem to...
Ty jsi blbec. Konečně jsem to našel. Potem. Co tam je? Jo, spawn. Hej, co si teda cemka? No tady nejsou žádný čestky. Tady dáme zelený. Počkej, já se dopadl, že jsme tady dole byli. Co když nepamatuju. Tady jsme asi ještě nebyli. Jo, otevři se. Čestko blbá. Dobrý. Ne, já jsem v té knihovně. You have to kill break the target. He is glowing. Jak mám poznat, kde je glowing? Hej, jestli chceš něco vidět, tak pojď semka do ty knihovny. Schválně se semka portní a uvidíš něco. Počkej za chvíli. Já jsem na druhé straně města. Nesmím tady couvat. Jo. Tyjo, to snad neskočí. Tyjo, kam se to má skočit? Když tak, jestli chceš, semka dojít, tak je to pod černou. Ještě zesílí Minecraft. Tak jsou ty glowstony? Jo. No pojď, to si užiješ tady. Kam Ti věřím. No pojď. No. Ta knihovna tady. Tak jasno. Ne. Dohání. Debilní žebřík. Jdeš? Puff. Sorry. Yep. To asi jen tak nedáme toto. A už našel jsi tu čistku? Co? Tu čistku našel jsi? Ne, jsem třeba to vybodl. Tyjo, já skočím a vždycky mě zachytí ten žebřík. Kdyby tohle aspoň skákalo. Jako mě to skáče, ale ono to skočí. Mně ne.
Ach jo. Ty vole. Tak až se tam dostanem, tak budu pokračovat. Počkej, jsme to vyskákali. Dalo nám to hodně práce. Bobby, Tomáš to vyskákal hnedka na poprvý, že? No, na poprvý. Co jsme to vypli? Už to mám. Krivu. Kam půjdem teď? Nevím. Červenou máme? Mokrá pink. Tak pojď na červenou. Uhně. Jo. Za 3 body. A jdu za tebou jako. What the fuck? Luky ne? No. Krapet. Je vosokit. Tě to vyhodilo? Jep. Počkej, kam jsi šel? Tady nahoru, vidíš červený. Je? Jo. To je, ty než tam doskáčeš, to už bude den. Jo, máme Red Bull. Super, kam teď? Nevím, kam chceš jít. Ke který barvě? Bílou, ne, teď tu fialovou. Počkej na chvilku. Tak, jsem zpátky. Tak kam, který jdem, k fialový? Jo, už tam jdu. Kde to je? Nebo pokouším se. Jo, to je, je, jak jsem já, no. No to tamhle to vzadu úplně. Nebylo by lehčí, normálně. Vytěžit ty vody, co jsou nahoře. Protože jsme se pak nemuseli to... My jsme odváděli zase. A to nechceme. Ty to nechceš. No já to nechci, protože já chci mít normální video. Nenormální... Ježiš, ne. Ne. Tady tohle nesnáším. Jo, tohle jsem viděl. Jo, tohle jsem aj zkoušel. Kdo ti? Ačkej, mi píše. Já vím, že jsem blbej, ale stejně to zmáčknu. Aktivuj to. Už jsem to aktivoval. To by... Ty... Nech to puštěný. A jako ty tady nic dělat nebudeš a já... A já beru zpět, je to dobrý nápad. Taky bych řekl. Ještě abych se mohl dostat na ten žebřík, kde by oni. No, hra. Je to blbý nápad. Pláv, já se utopím. Že to zase vykoplo, nebo co?
Ne. Ne, ty. Co to je toto? Já nemůžu skočit. Chudáčku. No a kam teď jako? Třeba tam ne. Aha, jako... Nevadí, že skáču sem, že? Jak blbec. Jako počkej, to mám jumpnout odsaď tam. Půlka života ve vžitu. Au. Kdybych zemřel, vem si mé věci. Okej. Okej, co nechybejt. Už bych se jako možná mohl napsat dávěť. Pre teď to... Jo, jo, já tam jsem. Nejsem. Chtěl bych vidět Edzi a tady. Ten by byl už tuhé. Jak já. Proč ty to blbě obcházíš? Hej. Co? Proč ty to blbě furt obcházíš? Můžeš skočit 20 rovnou sem. Blbé. Mami. Já s toho lehčuju to trápení v té vodě. Jak to, že se oběží hnedka u mě? Nevím. Hej. To mohl bys začít sprintovat tady ve vodě. Blbej žebřík. Tak až se nám to povede opět, tak zase půjdeme zpátky. Je přihlej, no. Kam teď, jo, tady. Mám to. Jo, už? Jep. Tak si dostat dolů a nezabít se. Kam půjdem? Hej, hej. Nevím, ale jsem byl v pasti, takže jsem se z něj musel dostat. Je, mám nic. Zrovna máme. Tohle je co za barvu hnusnou? Červená. Tu máme. Cože? Proč tam jdu jako? Tak já... To se jenom vyskákal tam nahoru na to věž. A hned jsme to, a hned to máš. No, 3, 4, 5. Je, další pírko. Hej, mám další, pokud... Či tady jsme už byli, nebo ne? Hej, jdeš, modrá, taková. Kde seš? Světla modrá, nebo jaká to je? Já ne, já jsem si tydol na to, na... short, aby to bylo trochu reálnější. Nebo na short, na... Na... No, na short. Mondra, ještě tam máš. Portni mě. Jo,
Let's go. Jsem nahoře. Já taky. Nejseš pomoušel. Proč tady nikdo nepoužívá ty sexy kaktusy? Nevím. Čtyřnásobek poviny neznamená čím. Hej, už mě zbývají v počítači, už mám jenom dvě nahrané videa, který uploadnu na YouTube a už nemám co dávat na YouTube. Chudáčko. Hej, proč chodíš stejnou cestou jak já? To mě to těší. Co tam těšího? A běž. Co jen, tak tam je to stejný. Hádal bych se, kdyby ne. No, je to stejný. Skoro. Úplně to samý. Já vím. Co už si to má vyjumpnout toto? Hej, jaký ty máš vlny? Kolik jich máš? Čtyři. Já mám dvě. Kolik jich je celkem? Nevím, to by mělo být někde napsaný. Mělo. Nechci to zase stopnout. Jo, okay. Potřebuji si ulevit. OK, jsme zpátky. Dělej. Hora. Beru si tyhle levy. Tam nic není. Můžu? 2-1 What the fuck? Jo, to je až tamhle nahoře, jo. Kde až tamhle nahoře? Jo, a jako... Byli jsi tam mám jak? Tam. Zase soutěž? No běž. Ne. On tam je. A spadne dolů. Kdo zás? Já. Ty, jak se to má jumpnout? Už vím. Pojď za mnou. Před ten vchod. Musíš na ty světla, víš. A kde seš? U toho vchodu, ty. No, já to vím o tom. Ty, proč mi zrovna teď někdo musí furt psát? Radši nebudem nic říkat. Tak, tak doděláme tady tohle. Ty, dneska ať mi nikdo nejde na oči. Bacha. Kolik ještě? Oh, bože. Jsem tam. Další knihovna, tyjo. Fakt, že jo? Čárka business. Kam se jako máme dostat? Typoval bych, že tam...
do toho okna. To se dá jako skočit, jo? Oni. Jo. Jsem tam. To jak si to mám dostat jako? Já už jsem sem. Očkej. Dobrý modoš. Okej. Takže máme světle modrou? Mhm. Hej, počkej. Tam jsme určitě nebyli. Máme tmavě zelenou, ale nemáme světla zelenou. Pak nám chybí ještě bílá. Mám pírko. Vezmeme si tu čestku a dáme si tam ty vlny. Tady konec. To vím. Tam má nahoře konec? Jo. A co tam je v tom na konci? No. The end is near. Takže který máme už? Ty jo, už jsem jak asasin normální. By měla ze mě noč a radost. Takže to, hej, jaký ještě nemáme? Jaký budeme příště hledat? Tome. Haló. Jsi tam? Hej, jaký budeme hledat příště? No tak, jaký budeme hledat příště? Takže máme, já mám hnědou, červenou, ty máš jakou? Kyrkysovou, fialovou, šedou, růžovou a zelenou. Ok, takže. Takže příště jdeme na žlutou, bílou a tu hnědou? Ne, tu máme. A ještě světlo zelenou. Jo, tady. Takže světlo zelená a žlutá a bílá jenom. Aha. Jinak máme všechny. Hej, kde seš? Dáme někam společně čestku. Já mám čestku u sebe. Buď ticho. Já jdu k bíli. Počkej, tak jdem někam dát ty čestky. Čestku. Kam? Počkej. Hej, kam vzal tam tu jednu? Tu předtím. Tady. Hej. No. Tady je. No tak to tam dej. Počkej, já si tady dám postel. A nám se tam vyspím. Jdeš spát? Rád bych. A že tam po ten blok se asi nevejdu. Pod jaký?
čokoláty. No tak pro dnešek bychom se mohli rozloučit, ne? No. Ok, tak my se s vámi loučíme a uvidíme se u dalšího dílu. Čau. Nazdar. No,